kapitola sčítání 9 plus odčítání 11 minus strana 7 cvičení 3 přečteme si zadání vypočítejte máme zde písemné odčítání a sčítání to už jsme dělali ale mám tady písemné odčítání a ve dvou sloupečcích tak to mi tady Matýsek ještě vysvětluje já si to ještě nechám jednou vysvětlit na tabuli tak písemné odčítání ale ve dvou sloupečcích tak Dvě, a jdeme nahoru a dopočítáváme dvě, a kolik je sedm, a pět je sedm. Ten sloupeček předtím, tam, kde nic není napsáno, říkáme, že je nula, a kolik je jedna, a jedna. Tak, aha, a tomu zadnímu sloupečku, který jsme začali počítat dřív, říkáme jednotky, a tomuhle říkáme desítky. Výborně, výborně, jdeme na to. Tak, dvě, a kolik je sedm? A pět je sedm. Desítky, nula, a kolik je jedna? A jedna. Ještě jeden příklad na odčítání. Tři, a kolik je čtyři? A jedna, nula, a kolik je jedna? A jedna. Zkusím další řadu. Řádek, ale pozor, tady není odčítání, tady je sčítání. Co já říkám, říkám něco jiného, protože tady je i jiná šipka. Při sčítání říkám plus, někdo ještě říká a. Tak, 6 plus 1 rovná se 7. Stačí mi jenom ty jednotky, protože ve sloupečku desítek nic není. Tady je ten začátek u jednotek podobný. Zase je to sčítání. 6 plus 1 rovná se 7 a je, jsou tady ještě desítky, 0 plus 1 rovná se 1. Výborně. Takže já si myslím, že tady si můžete procvičit ještě sčítání. Pozor, co ale budete říkat. A podíváme se ještě na další příklady na odčítání. Takže tady je jiná šipka, která nám říká, že u odčítání musíme říkat a. Kolik je? Tak zkusíme to. Tady je jenom sloupeček jednotek. Dvě. A kolik je tři? A jedna. A je vypočítáno. Tady nic není. Další. Dvě. A kolik je tři. A jedna. A ještě v desítkách, nula. A kolik je jedna. A jedna. Tak, další příklady zkusíte sami, ale na co si dáte pozor? Na to, abyste u odčítání říkali, a kolik je a u sčítání říkali plus. To, abychom si nepletli. Potom to půjde vždycky ze spoda nahoru a od jednotek a potom teprve desítky. Rozumíte? Tak to zkuste.